tady ňalové strany hořelská, ale můžete vidět hlavu opice, hlava mauky. Vidíte tam jednou půl. Tam se koukejte na mě. Tak na své. Na své. A tady můžete vidět hlavu slona nebo zadek slona. Hlavová sloňa nebo dupa sloňa. Tady dovolí. Dámy a pánové, vyspáváme do Singapuru. Máme plně plné ruce, kůlka na rence po levej. A máme tady takový pěkný český zvyk, taky český zvyk máme. A to ten, že dámy, koběty, u nás se dají na pravou stranu a pánové samozřejmě na levou. A tohle jsou kanibalové, pozor na ně. A jsou nudožerci, paní Slovaga. Jsou tady hladoví. Připravte si peněženky.